Kde myslíš si, že když si dneska na kraji vyhráš, že to máš jistý na UV? Já si to nemyslím. No a co budeš dělat, když to tam prohraješ? No když nám pomůžeš, tak to nikdy prohrát nemůžeme. No počkej, jak to myslíš, když já vám pomůžu? No to je přece jasný. Máš v našem kraji rozhodující procento svých podniků. To je přece pro tebe taky moc důležitý, jak se usneslo předsednictvo okresního krajského výboru strany. A ty na mě provádíš pěkný nátlak, nezdá se ti? Provádím a krom toho ti osvětluju, jak moc by ti na nás mělo záležet. No vám na mě ne? Mně na tobě záleží právě tak. No tak to tedy uvidíme. To si musím srdcakra rozmyslet. A o tom jde. Čest. Čest. Zavolej mi ředitele lesní správy Boskovce. Ahoj, Jiřinko. Čest práci. Mohla bych se zeptat, jak jste dopadli? Snad jak jsme dopadli, copak ty se mezi nás nepočítáš? Jak jsme dopadli? Dobře jsme dopadli, jak jinak. Opravdu? Jsem si oddychla. Snad si o nás neměla strach? Měla. Já taky, holka, já taky. Takže Hanek je na kraji schválen. Ano. Ředitel lesní správy Boskovec. Děkuju. A můžu už běžet domů? Samozřejmě, ahoj. Děkuju. Já tě zdravím, soudruhu řediteli, tady Pláteník. Čest práci, soudruhu vedoucí tajemníku. Stalo se něco? No to pak já volám, jen když je nějaký malér? Ano, ne, pardon, totiž vlastně ne, ne. Jeden váš zaměstnanec, hajnej Vojtěch Kostřica, se při službě těžce zranil a nebude už moc nikdy chodit. To vím. Dostal moc malý invalidní důchod. No to ne, ale mně jde o to, aby ho nemusel vůbec pobírat. Jak to? No, aby mohl tu službu vykonávat dál. Ale on nemůže na nohy a hajný, který nemůže chodit. No, o to mi právě jde. Jestli by mu lesní správa nemohla opatřit nějaký terénní vůz s úpravou naruční ovládání. Soudruhu tajemníku, ty víš, že lesní správa je na tom s vozovým parkem moc špatně a příděl dalšího vozu nám nikdo neschválí. Tak já se tě zeptám jinak. Jaký je rozdíl mezi dobrým hajným a špatným hajným? No to se nedá vůbec srovnat. Ani vyčíslit? Ani vyčíslit. A přinese vám dobrý hajný o 1000 korun do pokladny víc než ten mizerný? O 100 000, jo. A máte dost dobrých hajných? Naprostý nedostatek. A Kostřice byl jaký? Patřil mezi nejlepší. No, takže o tom nemusíme dál hovořit. To bohužel musíme, soudru tajemníku, protože tady jde o úplně jiný fondy. Soudru řediteli, tak já ti to řeknu úplně jinak. Ten Vojta Kostřica je můj nejbližší kamarád a já pro něho scháním tuhle tu protekci. To směl říct soudruhu hned na začátku. Já se podívám, co by se s tím dalo dělat. Já věděl, že se na tebe můžu spolehnout. Děkuju ti. Tady Ploskovice, Hruška u telefonu. My bychom chtěli soudruha Pláteníka, jestli... A tady Pláteník. Já tě zdravím, soudruhu Hruško. Co je u vás novýho? Je, to jsem rád, že jsem se tě dovolal, soudruhu Pláteníku. My tě chceme pozvat na odhalení pamětní desky. Láďovi Kalabusovi? Jo, přijedeš, soudruhu Pláteníku? No, přijedu rád, kdy to bude? 28. ve 14:00. Budu tam. Fajn, děkuju ti, to jsem rád, že se mi to tak poštěstilo, děkuju. A pozdravuj ode mě Ploskovice. To seš ty, Kudrno? Jak jsi přišel na to, že tady budete stavět 70 okálových domků? Kdo to zaplatí, co? Prosím tě. Kdo by to zaplatil? To si objednali havíři, ne já.
Hergot, to bych do nich neřekl. No vidíš, a čti tam dál, tam je, že cikánský rodiny odmítají jít do menších než 4-pokojových bytů. Kolik ty máš pokojů? Já 3. No vidíš, já taky. Kruci, to jsou frajezy. Dobrou noc. Dobrou noc. Mám vám zapřít? Ne, ne, jen to nechte tak. Dobrou noc. Dobrou noc, soudruhu. Ahoj, Jiřínko. Soudruhu, vedem si tady nějakou. Ty bys pro mě neměl 3 minuty, že ne? Ale to víš, že měl. Nechceš si sednout vedle? Soudruh, Jiřík už se nevrátí. Ale to je v pořádku. Tak co bys ráda? Já jsem se chtěla zeptat, co bude se mnou. No, co by s tebou bylo? No, myslím, až mu tu Tvejřík odejde. Tak o tom zatím nic nevím, Diano. No, já taky ne. Ale myslím si, že tady tak jako tak zůstat nemůže. A on se na to chystá taky. Jo, ty myslíš jako, že se chystá na tu ředitelskou funkci v chemičce? Podle mě mu to nevyjde. Neměla ty by se zdát na jasnovidectví. Víš, já jsem k němu na tohle udělení šla, protože jsem si myslela, že mě na to ředitelství veme sebou. A mám tomu rozumět tak, že už se ti u nás nelíbí? Mně se tady líbí absolutně. Jenže... Jenže? Jenže se tady nikdy nevdám. Jo, tak to nevím, co bych řekl. V chemičce tam je spousta mladých inženýrů, tam frčí život. Ale tady, no řekni, ty ses oženil na sekretariátě. Já? No já ne. No vidíš, a nikdo jiný taky ne. No například Kořán s Karolínou, ano. No tak ty bych zrovna do toho nepočítala. Ale jinak nikdo, absolutně nikdo, já jsem si dělala průzkum. Vážně, a čím to je? Sem chodí samý seriózní a ženatý soudruzy. A to nemá mladá holka šanci. A když je někdo na ženský, no tak ho do partaje nepřijmou, že nám soudruh ještě nevyzrál. No tak se čeká, až vyzraje, ale to už je pak nepoužitelné, protože ho mezi tím protáhnou radnici. No, tak to je pak skutečně nepoužitelné. Pustíte mě odtud, ty si zažádá. No, co mám s tebou dělat? To jsem chtěla slyšet. Děkuju. Tak já ti přeju hodně štěstí, Jiřinko. A... Poradil by si mi v té chemičce místo, kde bych měla největší výběr. Jako s klukama? No. To opravdu nevím. Takhle jsem kádrovou práci ještě na mou duši nikdy nepromýšlel. Opatruj se, Míšo. Ty taky. Můžu na tebe zítra počkat? To víš, že můžeš. A mysli na mě. Budu. Dobrou noc. Dobro. Michalko? Ahoj. Ahoj. Ty jsi pak si dnes vůbec něco jedla? Honza na mě čekal hned u školy. Já se tě ptám, jestli jsi dneska něco jedla. Ani jsem neměla hlad. Za celých 9 hodin? Mně se udělalo ve škole trochu špatně, víš, tak jsem se bála, že... Jak špatně? Od žaludku? Jo. Vždyť jsme přece neměli nic, co by... Ať přemýšlím, jak přemýšlím. Maminko, nepřemýšlej nad ničím. Já myslím, že ta příčina je dost jednoduchá, ne? Míšo... Holčičko, můj,
čekáš, děťátko. Víš to jistě? Jistě. Byla jsi u doktora? Dneska. Na to si musím sednout. Co, Honzík, už to ví? Už dávno. Co na to říká? Je na mě moc hodnej. No a kdy pak se přistěhuje? No, tak o tom jsme nemluvili. No dovol, dítě na cestě, on bude pořád přespávat někde na svobodárně. Jak to vypadá, takhle si představujete rodinný život? Já ti říkám, že jsme o tom ještě nemluvili. Tak o tom budeme mluvit teď. Pěkně mu vyřiď, že ho v neděli zvu na oběd. A co když... Ještě řekni, že by mohl odmítnout. Ne, to snad ne. Jak je pak snad? Žádné snad. Mami, nerozčiluj se hned dopředu. On určitě přijde. To bych mu snad strach nedovolil. V to pevně doufám. Až dokoupíme v zahraničí zpívající zařízení, pak můžeme směle říct, že jsme světová špička ve výrobě pečiva. A bez toho zařízení za divizi nejste? Ale no, tak to jsme taky, ale už nejsme jediný. A záleží na tom, jestli jste jediný nebo ne? No, náš kolektiv moc. A nás by náramně těšilo, kdyby vám taky na tom záleželo. I vám. Záleží ti na tom? No, mě záleží na tom, aby si každý v Brodě mohl 7 hodin ráno koupit čerstvou křupavou housku. No tak to už zase nezáleží na nás, ale na rozvozu. A to se obávám, že se jim to nepovede. Čerstvá bude až v 9. A v 7 zase... Taková ta gumová, no. Co ji večer upečete a necháte stát do rána na rampě, tak to známe. No ale nač se celý to zařízení za takový miliony nakupovalo, když se na konečným efektu nic nezmění? No tak to je složitá problematika, o které bych tady nerad... Tak víš co, vážený soudruhu řediteli, nejdřív vy ukažte nám, jak jste se s tou rohlíkovou problematikou vyrovnali a potom my ukážeme vám, jak se vyrovnáme s tím devizovým nákupem. Rozumíte? Strašně moc si zvykli, že samozřejmě jsou jen požadavky jejich a zcela nepřiměřený požadavky těch druhých. To se diví, to nechápou, to žasnou. No ono se nedá říct, že bychom po nich chtěli málo. Já vím, ale už mě ta chtivost někdy leze na nervy. Nevíš, kdy nás zavolají do Prahy kvůli Hanichovi? Nevím, čekám to každý den. Chystáte se na okresní konferenci? To víš. Jak to bude s tvýma tajemníkama, už se ti to rýsuje? Franta Krečmar jde do důchodu, ten mi bude scházet nejvíc. Máš za něho někoho? Uvažoval jsem o Andrisovi. No, není špatný typ. A poslouchej, co bude s Vejříkem? Co s Vejříkem? Zdá se ti, že potom všem může zůstat na svém místě? No, já bych neřekl, že by potom všem nemohl, ale podle mě on nemůže zůstat ve stranickém aparátu z jiných důvodů. Z jakých? No, kdyby to neznělo tak divně, tak bych řekl, že z citových. Počkej, tomu nerozumím. No, on všechno přepočítává na čísla, na bílej a černej, na vinej a nevinej, ale nikdo není. Ani docela černé, ani docela bílé, ani docela vinné, ani docela nevinné. A na to musí mít stranický pracovník v sobě nějaký kompas, kterým se řídí. No a myslíš, že on ho nemá? Nemá a ani ho nepostrádá. Tak to je špatný. No a co s ním? Kam ho dáme? Možná, že bych měl nápad. Jaký? No nabídneme mu, aby u nás řídil dopravu. A myslíš, že na to bude stačit? No je. Tam za něho ručím. A za jízdní řád taky. Děkuju za svezení, Josef. Doufám, že už máš pro Prahu nachystaný nějaký taktický manévr. To nemám. Ne, tak všeho nech a silně nad tím přemýšlej. Tam ti nebudou všecko zobat z ruky, jako to dělá krajský tajemník.
Ten vejřík, co k nám před pár rokama přišel, tak jsem si hned řekl, ochu, ty tady dlouho nevydržíš. Nic není hotovýho, tak drž jazyk za zuby. Já myslím, že už si se mohl přesvědčit, že hrob je proti mě kecále. Já vím, promiň. Tak co? Vy nafoukaný piráti silnic, vy se ani nekoukáte, kde vás předjíždí, nebo co? Vojto, jseš to ty? No, já troubím jako blázen. Buďte zrád. To zíráš, jako mají hajný dneska úroveň, co? No zírám, ukaž, jak ti to zařídili. No krásně, podívej no. Se tady, tohle je spojka. Jo. Tady je plyn a tady brzdím. Šikovný. Jo, teď mi neunikne v revíru ani zajíc. Kuráci zajíci, co? Řeknu ti, že se cítím jako znova narozený. To ti věřím. Víš, říká se, že člověk je pro lidi důležitý, jen když ho potřebujou. Když už nemůže být prospěšný, že po něm ani pes neštěkne. A podívej se, náš podnik, naše ředitelství samo přišlo a opatřilo mi tenhle vůz. I tu úpravu zařídili. To bych do nich nikdy neřekl. No taky je možný, že si spočítali, co by v tobě ztratili. Myslíš? No, určitě. No vidíš, to mě nenapadlo. A stejně je to od nich dost chytrý, že jo? Hrozně. No já tu radši počkám, jo? Ahoj, Zdeno, dobrý den. Dobrý den. To je náhoda, že se tu potkáváme. Leda, že přicházíte jako čestný doprovod. To taky, to taky. Ivan chce říct, že to není náhoda, že jsme se tu potkali. No, my tu na vás, totiž lepě já tu na vás čekám. Ten čestný doprovod jsem tady já. Já jsem vás chtěl požádat, nebo lépe poprosit. My totiž za 14 dní máme svatbu. Tak to blahopřeju. Děkuju. Děkuju. A kromě toho blahopřání, budete nám za svědka? Já jsem nikoho nepřesvědčovala. No, v tom případě budu moc rád. To ne, ale jsi tu první. A já rád počkám. Tohle nechte ofotografovat a celé to zase přineste sem. Ty už seš tady. Pojď teda. Ono to vlastně není. Už, ono je to akorát. Tak pojď dál. Ale můžu počkat. Ale co bys čekal, já čekám na vás. Posaď se. Kam? To máš jedno. Můžeš mi říct, kdo všechno tady bude? Jako obvykle, ty, Lexa, tentokrát přijede s Daňkem, co u nich dělá průmysl. Od nás oddělení soudruzí, ministr ne, ten je ve Varšavě, ale jeho náměstek. Dále generální ředitel a samozřejmě náš tajemník. Slyšel jsem, že ses na to připravoval jako na generální ofenzivu. To jest jak? No, předsednictvo vaše, předsednictvo na kraji, generální ředitel, snad i apel na ministerstvo. Chlapci od nás mi říkali, že když byli v Brodu, tak se na ně taky tlačilo. No to snad ne. No tak ne zrovna tlačilo, ale byli upozorňováni. Ale můžu ti říct, že se tajemník připravoval taky moc pečlivě. Co si jen od nás nechal vypracovat za podklady. Dost jsme se prohejbali. A nejvíc o Hanichovi. Tak kde to vázne? Všichni postávají před síni, nikdo nejde dál.
Zdravím tě, soudruhu pláteníku. Čest práci, soudruhu tajemníku. Buď zdrav. Čest. Janíčko, zeptej se všech, co budou pít. Pak to tady zavřeme na 4 západy a nevylezeme, dokud se neporovnáme. Co to bude? Čaj. Čaj. Prosím. Ano. Ano, já to vyřídím. Spolehněte se. Takže mohu zároveň říct, že v celé republice není mnoho takových staveb, ani moc takových podniků, na kterých by nám tak enormně záleželo. Ale já si myslím, že to všichni víme. Z manévrů kolem jmenování nového vedoucího koncernového ředitele je to až moc zřejmý. Aspoň já sám, když jsem si to studoval, tak jsem cítil, že tady oddělení i já jsme se octli v jakémsi obklíčení. No. Okres, kraj i generální ředitelství, které do té doby nechtělo o Hanichovi ani slyšet, všichni najednou připouštějí, že by se naše staré rozhodnutí mohlo nebo dokonce mělo změnit. My jsme neřekli, že by se mělo změnit. My jsme jenom řekli, že by se mělo uvážit. Znamená to tedy, že jsme to před těmi 3 lety dost neuvážili? No to ne, to rozhodně ne. Ta situace byla tenkrát moc žhavá. A teď už nějak vychladla, nebo co? No to se říct nedá. Tak seš pro návrat Hanicha, nebo nejseš? No myslím, že by se k tomu měli vyjádřit všichni. No to se taky stane. Jak vidíš, u tebe právě s tím vyjadřováním začínáme. No já myslím, že za jistých okolností by se vrátit mohl. A ty okolnosti už nastaly nebo ještě nenastaly? No, to právě tady musíme zvážit. Aha. Tak je to s náma. Podle nás už rozhodně nastaly. A z čeho soudíš, že nastaly dokonce rozhodně? No všechny emoce, které vyvolala havárie na etylenové jednotce a které nás přiměly, abychom před 3 lety přijali to usnesení, už jsou pryč. V továrně jde život dál a žádá si pevné vedení, které jsme jí bohužel v osobě inženýra Eliáška nedali. Tady je právě něco, co mě zajímá. Nebude to právě chemička, která jmenování bývalého ředitele přijme nepříznivě nebo dokonce nepřátelsky? A nebudou v tom dělníci a technici vidět malou akceschopnost celého našeho vedení? Ale v žádném případě. Chemička nežádala odstoupení Hanicha. Dokonce jsme to na stranických schůzích těžko vysvětlovali, protože to bylo chápáno jako formální akt. Soudruhu Lexo, je to tak? Je. Měli jsme stejný ohlas. Naopak, Hanich po sobě zanechal pověst celá mimořádného, politicky vyspělého, koncepčního odborníka, který navíc chápe potřeby a bolesti dělníků a montérů a těžkosti inženýrů. A proč je tedy proti němu takový trvalý chlad z ministerstva, z generálního ředitelství? To se nedá říct, že trvalý chlad. Ale dá, proč to je? Protože Hanich dával vždycky najevo, že ty dvě organizace mají nejen řídit, ale také pomáhat celé chemičce. No, zatímco oni by rádi jenom řídili a nepomáhali. Tak tomu mám rozumět? Ale když on si myslel, že máme na starosti jenom je a nikoho jinýho. Vás si probereme jindy. Teď bych rád jenom znovu položil jednu otázku. Vy si opravdu myslíte, že pracující v chemičce přivítají to, že jsme změnili své rozhodnutí a znovu ustavili Hanicha? Řekl bych, že to přijmou s nadšením. A počkej, ty mu děláš takovýho advokáta, že už se neznáš. Soudruhu Lexo. Já myslím, že v tom se zmýlit nemůžeme. Ministerstvo? Naše zprávy signalizují totéž. Soudruh generální ředitel? Krom několika nespokojenců, celé gro bude pro Hanicha. A naše oddělení? Všechny zprávy hovoří proto. Až se nám zdá, že ho ta doba trochu zlegendarizovala a při prvním nepopulárním opatření mu nastanou komplikace.
Taky mám ten pocit. A kvůli tomu mu to nedáme? Soudruhu Pláteníku, my jsme tady proto, abychom si řekli všechno. Tak nás, prosím tě, neokřikuj. Promiň. Když všechno, tak všechno. V tom případě vám musím říct, že když jsem před časem mluvil o tom, že je to moc pohodlné nehledat nikoho nového a posadit tam toho starého, tak už si to nemyslím. Ta cesta obhajoby, kterou nastoupil vedoucí tajemník okresu, určitě pohodlná nebyla. A jmenování kohokoliv jiného by mu způsobilo daleko míň potíží. No samozřejmě, že mě taky napadlo stejně jako vás, že Hanych je Pláteníkovým kamarádičkem, proto ta urputnost. Ale zjistil jsem, že to není pravda. Soudruhu tajemníku, já to vím už dávno. A tak člověku nezbývá, než se zamyslet nad tím, proč vlastně ten okresní tajemník o toho člověka s takovou usilovností bojuje. A od toho už je jenom krok ke konstatování, že Hanych byl opravdu dobrý ředitel. A že by byla veliká škoda, aby to nedělal znovu. Musím říct, že k tomu poznání nám ministerstvo ani generální ředitelství moc nepomohlo. Já jsem to říkal. Čas práci. Tak ti přeju dobrou spolupráci s novým ředitelem. Ta bude dobrá určitě. Čekal jsi, že to takhle dopadne? Rozhodně. Abych vám představila jednoho pána. Takovou moji chvilkovou známost. Děkuju za vaše pozvání. Tady jsem si dovolil přinést květiny. Jsi hodný, Honzíku, ale nemáš si dělat škodu. Vítám tě u nás, Honzo. Děkuju. No, stejně jsem si myslela, že se zmíní alespoň slovíčkem, že se omluví. Mami, prosím tě, že se ti to chce pořád rozbírat. Pojď. Co pak dělá oddělení analýzy a řízení, nebo jak se to jmenuje? No, pomalu si uvědomuje, co může a co nemůže. Uvědomuje? To mi zní jako, že se smířuje, ne? Vše zadrž a neskoušej ho. Správně, teď se musí připravovat na jiné věci. Na jaký jiný? Na jaký? No přece na příchod potomka. Já o tom přemýšlím ve dne v noci, jak to tady zorganizujeme, až se dítě narodí a myslím, že jsem na to přišla. Hned jak se Honzík nastěhuje, tak jim dáme naši ložnici, obývací pokoj, my si necháme váš pokojíček a do komory probouráme dveře. Tam má dobrých 10 čtverečních metrů, docela slušné okno, ta nám musí jako ložnice přece bohatě stačit. Co je?
Co se stalo? Ty máš něco proti tomu Honzíku? Ne, já... Jenom, že to všechno nebude zapotřebí, protože... My tady bydlet nebudeme. Jak byste nebydleli? Kde byste bydleli? No já... Tady my... se budeme stěhovat. Kam se budete stěhovat? Vy jste tady dostali byt? Ne, tady ne. Tak kde? Na Moravě, v Třinci. Pro pána, taková dálka. Co tam budete dělat? No, to, co tady. A proč jedete do Třince dělat to, co můžete dělat tady? To, abyste od nás byli pryč? Ale to jsem neřekl. My si prostě chceme vyzkoušet něco svýma vlastníma silama, hlavně někde, kde nás nikdo nezná. Co pak my vám tady vadíme? Ne, to ne, prosím vás, neberte to tak. Jak to mám, prosím tebe, brát, jak? Co se vám tady tak hroznýho děje? Co pak vám ubližujeme nebo vás utiskujeme? Takhle si to nevysvětlím. Jak si to mám podle tebe vysvětlit, jak? Jak tomu mám rozumět? No tak řekni, co pak jsme mu něco udělali. Ale Honza nic takového neřekl, prosím tě, Máti. Ještě tohleto, aby řekl, to bych ho odtud musela škaredě vyprovodit. Nezlobte se, že jsem vás tak dlouho zdržoval. Honzo! Honzo! Proč ty si jim nic neřekl? Když já si myslím, Lído, že oni mají pravdu. Sekretář se ještě nechystá? Nehotovo. Co to píšeš? Zprávu pro okresní konferenci. To je neuvěřitelný. Co? Tady je o celém případu s Hanichem napsaná jedna jediná větička. Mám ti ji přečíst? Čti. Okresní výbor věnoval pozornost i výběru kádru na řídící funkce v chemických závodech. No co pak to vystihuje, to strašný martyrium, který on musel podstoupit? To riziko, co to pro něho znamenalo? Máš pravdu, ale nech to tak, jak to je. Ale proč? On to stejně nezmění, nakonec to ještě škrtne. Co se tu rozčiluješ, Zdeno? No, ty ses nějak na tu Hanichovu korunovaci vyšvihnul. A ty ne. Musím se přiznat, že se na to dost těším. Ještě jsem od té doby Hanicha neviděl. Ani jsi mu to nezavolal? Zavolal, ale zjistil jsem, že jsem byl až druhej. První byl generální ředitel a neopomenul ujistit, že to byla jeho zásluha. To je jedno, hlavně, že to vyšlo. No tak to zabalademe. Ještě musím promluvit s Vejzíkem. Teď? No, požádám mě o to. No to můžeš kdykoliv jindy. Radši, ať to mám za sebou. Sekretariát vedoucího tajemníka. Tady je Hruška, Pleskovice. Já vím, že to je zbytečný volat, ale je už váš soudruh tajemník na cestě. Na cestě kam? K nám, do Pleskovic. A co by tam dělal? No, odhaloval pamětní desku Láďovi Kalabusovi. Ale on o žádné desce neví. Ale ví. A od koho? Ode mě. Moment. Tady volá nějaký soudruh Hruška z Pleskovic, že máš být dneska u nich na odhalování pamětní desky Láďovi Kalabusovi. Něco si popletl. A je. Bojím se, že nepopletl. Ale já v kalendáři nic nemám. No ty jsi tu nebyla. Myslím, že je to ve dvě. Co pak ty tam pojedeš? No to musím. Ale teď máš toho Hanicha. To se nedá nic dělat. Přece se na to tak těšil. No je to moje vina, sám jsem si to zkazil. A nemohl by tam jít někdo jiný? To nemohl. Spíš můžeš ty zastoupit mě u toho Hanicha. Prosím tě, zeptej se ho, jestli se nepletu, že je to ve dvě, že hned jedu. No a co Vejřík, teď má přijít? No toho ještě stihnu. Pojď dál, Miloši. A co mám vyřídit? Omluv mě, že mi to líto a že mu přeju všechno nejlepší. Vyřídím. Ano, jsou
Posaď se. Já tě poslouchám. Jak jsem se dozvěděl, nemám už po okresní konferenci zastávat funkci tajemníka pro průmysl. Tak jsem se přišel zeptat, jestli se se mnou nějak počítá. Ještě než ti odpovím na tu druhou otázku, tak ti musím odpovědět na tu první. Kterou první? Tu, kterou jsi mi nepoložil. A která to je? Proč už nemáš tu funkci vykonávat? To je přece jasné. Protože jsem to prohrál. Co jsi prohrál? Ten spor nikdo se ke mně nepřidal. A proč ne, to víš taky? Předsednictvo. Snad se mi... Nepodařilo se mi dost logicky jim vysvětlit svoje argumenty. No to bych neřekl. Tvoje argumenty byly všem naprosto jasné. Opravdu? Chyba je podle mě jinde. Podle mě si ty sám nepochopil, o čem je práce stranického tajemníka. Jak o čem? Miloši, jsou tajemníci, kteří přímo úzkostlivě dbají, aby ohlídali každý písmeno stranických usnesení. A to hlídání je tak vyčerpá, že nedokážou udělat ani o gram víc. A jsou tajemníci, kteří dbají na to, aby ta usnesení, jejich morální a lidský kodex, přišel do života. Aby ho silně ovlivňoval, zase se nechal sám ovlivňovat. A ty jsi nepochopil, že tvojí první povinností je hledat v každém člověku to dobrý, to hodnotný. Hledat to, podporovat to a zapojit to do služeb celého kolektivu, kterýmu se říká národ a socialistická společnost a bůh ví, jak ještě. Ty jsi prostě popletl svou funkci. Ty jsi místo práce tajemníka dělal policajta. Rozumíš, co tím vším chci říct? Ano. Vidím, že ne. No, co se dá dělat? Můžu se zeptat, s čím se tedy u mě počítá? Myslím tím, co bych měl podle tebe dělat. Zkusíme to s tou hromadnou dopravou, co říkáš? Dej to tady do pořádku. Moc rád. Zítra budu celý den na sekretariátě, tak si udělej na voze, co potřebuješ. Trochu vyhrábnu lišejníky na její severní straně a pak zase můžeme najezdit dalších 100 000. Proč tak málo? I tak už mám podanou přihlášku do klubu veteránů. Dobrou noc, ty veteráne. Dobrou. Co ty tady děláš? Dobrý. Ty přece máš být na svý traktaci. A ta už skončila. A když jsi tam nepřišel, tak jsem si řekl, že tě musím najít a že s tebou musím mluvit. A o čem? O tobě. To nebude moc zajímavý. No, pro tebe možná ne, ale pro mě ohromně. Já jsem totiž v životě nepoznal člověka, který by tak nemyslel na sebe a tak myslel na druhý. Ale v tom je přece celá moje práce. Tyhle úplně nic jiného už tam není.
Tak já ti za všechny ty druhy děkuju. Neděkuji, a radši jdi spát. Dneškem ti končí 3 roky prázdnin a začíná, jak bych to nazval, na větrný hůrce? A nebo těžký život dobrodruha. Ptám se vás, ženichu, pane Ivane Prokope, zda si chcete vzít zde přítomnou nevěstu Zdenu Kališovou dobrovolně a po zralém uvážení? Ano. Ptám se vás, nevěsto, slečno Zdeno Kališová, zda si chcete vzít zde přítomného Ivana Prokopa dobrovolně a po zralém uvážení? Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které pro uzavření manželství vyžaduje československý právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Našim to při svatbě taky slušelo. A bude slušet pořád. Ty jsi si nějak jistý, aby tě nepřekvapil škaredě. Jako tenkrát, když z ničeho nic opustil Michalu. Jenom si nemyslí, tomu vůbec nejde o Michalu, ten má starost jenom o sebe. Ale to snad ne. Já chápu, že máš proti němu 1000 výhrad, ale nemůžeš mu přisuzovat věci, které se nestaly. No, vidím, že jsi v tobě našel dobrýho advokáta. Lido, můžeš se přes to přenést. A proč zrovna já? Proč? Proč? My se máme přes všechno přenášet, všechno chápat, všechno odpouštět. Oni nic, oni nemusí nic. Na ně to teprve všecko čeká. A uplácet jim to budou jejich děti. Prosím tebe. On si zřejmě představuje, že se s nima uvidíme 2x, 3x do roka, jenomže o takové milosti já mu nestojím. A o co tedy stojíš? No pýtaš do smrti sama? Okrást se o svou dceru, o svý vnuky, o všechny radosti, které z toho můžeš mít. Zbavit se jí toho, že ti holce pomůžeš, o to stojíš? Nekřič na mě! Ale já na tebe musím křičet, protože vidím, co si pro stáří připravuješ. Když já jsem si svého zetě představovala docela jinak. A položila jsi taky někdy otázku, jestli si on nepředstavoval úplně jinak nás dva? Někde to postav. Tati! Co tady děláte? My se jdeme s tebou rozloučit. Vy už se stěhujete.
zítra. No. Tak vám přeju šťastné vykročení do nového života. My vám děkujeme za vaše pochopení. Co já jsem jako pochopil? Nás? Tedy mě? No, nebylo to snadné. Vlastně není pořád. Jen za to moc oceňuje, táto. A já tě mám za to strašně ráda, vážně. No tak dobře. Tak teď se běžte ještě rozloučit s maminkou a brzo nám napište. To nemá cenu. Já jsem si tam sice zbalila svých pár věcí, ale ona s náma nebude mluvit. No, říkáte, že jsem vás pochopil, ale teď vás nechápu vůbec. Copak necítíte, jak je to pro ní těžký? Copak vám je to lhostejný? My tam zajdeme. Děkuji ti. A vzpomeňte si na nás. A hned volejte, jak se to narodí. Tleskají. Ty opravdu nevíš? Komu tak tleskají, Josefe?